Krásný dobrý večer, přátelé. Posloucháte Radio Xaver, máme chvíli po 20. hodině, čtvrtek. A to znamená, že tady máme živě hosta a já zdravím poslance pana Aleše Juchelku. Dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Jsem rád, že jste přišel. Já taktéž jsem rád. A zejména v tomto týdnu je o čem hovořit s váma. No tak to si myslím, že rozhodně ano, protože nás čeká ještě zítra poslední velmi významný den poslanců v tomto týdnu, takže si myslím, že je o čem hovořit. Tak za chvilku jdeme na to. Přátelé, kdybyste se jakkoliv chtěli zapojit do debaty, třeba názorem, třeba dotazem, anebo nadnesením nějakého témátka, tak můžete volat k nám do studia jako vždycky na telefonní číslo 211 155 154 anebo psát na studio@radioxaver.cz a já předpokládám, že pan poslanec Juchelka, pokud bude vědět, odpoví upřímně od srdce, ostatně tak jako vždycky. Jako vždycky. No, já nevím, co se děje, ale už to vypadá, že nám někdo volá. Dobrý večer, Radio Xaver. Slyšíme se? Zkouší někdo, ale to nevadí. Dáme šanci za chvilku někomu jinému. Tak, pane poslanče, vy jste řekl, že zítra vás čeká něco zásadního v poslanecké sněmovně, tak pojďme začít od toho, co bude. Než se vrhneme na to, co bylo. Tak zítra bude hlavně zasedání sněmovny, kde budeme třetím čtením projednávat takzvaný windfall tax, to znamená, to jsou ty daně z nadpřiměřených zisků energetických firem a bank a tak dále. A bude to kolem toho poměrně velká diskuze, poněvadž ani sama vládní koalice v tuto chvíli neví, který ze svých návrhů pozměňovacích, které tam dali jak Piráti, tak někdo z ODSky a tak dále, podpoří, takže vlastně doteďka nevíme a naposledy to budeme vědět, bo budeme to vědět nejdříve zítra ráno, poněvadž vládní koalice má ještě zítra ráno nějaké setkání, aby se navzájem domluvili, co vlastně budou podporovat, takže jakoby sami uvidíme, ale myslím si, že tady toto není jako zrovna, bych řekl, jako sexy téma na dnešní čtvrteční večer. Windfall tax určitě ne, no, jako daně. Daně, no ale pozor, to každého zajímá, kolik bude platit daně a z čeho a jestli pospátku. Tak rozhodně pospátku to nebude, to už víme teď, že za rok 2022 ty firmy ani banky platit nebudou, tam je strach opravdu z retroaktivity takzvané, to znamená, že každý podnikatel musí mít nějaké legitimní očekávání, aby se mohl připravit vlastně v tom roce na různé, já nevím, investice a tak dále. A v tuto chvíli to pravděpodobně podle ústavního soudu by nesplňovalo ta legitimní očekávání. Takže spíše se od toho upouští a určitě to zítra předmětem žádného pozměňováku nebude, i když bylo. A vy stojíte, pane poslanče, kde, co se týče této daňové části? Tak já stojím na tom tak, že bych rád podpořil třeba to, co se děje v rámci Evropské komise, protože tato vláda říká, my čekáme na to evropské řešení, to slyšíme pořád. A potom přijdou s tím, že ještě navíc chtějí zdanit tu banky, a ne všechny, ale jenom pětici nebo možná šestici bank. Pak se člověk dozví, že když se zdaní třeba ta šestá banka v pořadí, což je jedna nejmenovaná komerční banka, tak se tam zjistí, že tam má jedna z vládních stran úvěr 66 milionů korun. A že vlastně už to do toho windfall tax nespadá, takže zase tam mají Piráti jiný pozměňovací návrh, který vlastně říká, ať to platí zase všechny banky. Je kolem toho strašný chaos a zmatek a já si myslím, že prostě pro domácnosti se víceméně nezmění nic. Naopak by ten výběr těch vyšších daní společně třeba s tou dividendou z ČEZu by se měl rozpustit právě mezi domácnosti a firmy tak, aby se pomohlo těm občanům a firmy, aby nepropouštěly a aby prostě domácnosti utáhly ty zvýšené ceny energii. Takže já sám jsem zvědavý, jako, jak to dopadne. Já vím, jak budu hlasovat, ale nechám to až na zítra. Určitě vám to neprozradím, protože to je jako slovo hlasování v 19 hodin a 7 minut. Je to nejméně sexy slovo ve čtvrteční večer. Změnila se v té poslanecké sněmovně atmosféra po volbách, které byly už vlastně před rokem, že je to jinak? Je tam... Změnila a zároveň nezměnila. Změnila se v tom, že když máte poslance, kteří jsou skutečně jako aktivističtí, nemyslím tím aktivní, ale ti, kteří vlastně
nad tím ráciem u nich převažuje vlastně jakoby ten takový ideologický aktivismus a taková ta, bych řekl, rétorika, která je vlastně pořád zahalena tím dobrem, těma vzletnýma věcmi, jako jsou principy, hodnoty, morálka, slušnost, tak většina těch lidí prostě tady právě tato slova devalvují tím, co potom v té sněmovně dělají a jenom vlastně vytvářejí z těchto slov takový opar, aby nebylo vidět, co ve skutečnosti se v té sněmovně děje, jaké návrhy zákonů přijímají a můžu tady říct celou řadu, například, což už je třeba více sexy na čtvrteční večer, je, že třeba v rámci toho Windfall Tax tam spadl pozměňovací návrh právě od ODSky na snížení daně z hazardu. Jo? Z 35 na 23%, což v rozpočtu dělá minus 1 miliardu. Takže tato vláda nám říká, musíme všichni zatnout zuby, jsme ve válce, Windfall Tax je vlastně válečná daň, Putin nás tady energeticky vydírá, což samozřejmě je pravda, ale on to vždycky zabalí do těch, máme tady ty hodnoty a ty principy a tak dále a potom najednou tady této pravicově zodpovědné rozpočtové vládě se tam ukáže, že s povolením pana ministra financí Stanjury tam jeden z poslanců nahraje tady tento pozměňovací návrh na snížení daní z hazardu, což je 1 miliarda korun minus v rozpočtu. Takže například... Dobře, ale jak si to vysvětlujete? Co to má za logiku? Logiku to má takovou, že nevím, tak asi jsou možná tady s jedním z těch podnikatelů možná nějakým způsobem domluveni, nebo nevím, já se domnívám, že protože se takovéto pozměňovací návrhy tam objevují jakoby najednou, to se neřeší u toho mikrofonu, u toho pultíku, to se najednou objeví v tom interním softwarovém vlastně jako systému poslanecké sněmovny a potom na to člověk jako kouká s vyjevenýma očima, říká si, že to přece není možné a potom se v když dozvíte, že to je třeba za podpory ministra financí. A který poslanec to navrhnul? Marek Benda. Je to teda podezřelý trošku. No tak je to samozřejmě podezřelé je, protože my tady všude říkáme všem lidem, ať si musí utáhnout opasky a že se musí šetřit, a že musíme šetřit plynem, že nebudou vlastně jako moc finance. Máme astronomický schodek rozpočtu 375 miliard korun, který ještě určitě není konečný a tak dále, potřebujeme každou korunu, nejsme schopni zvýšit pořádně ani ten pitomý příspěvek na mobilitu pro handicapované, ale najednou tady ztratíme prostě jakoby 1 miliardu korun. On ten pozměňovací návrh byl včera samozřejmě stáhnutý, ano, jo, protože ten tlak té opozice jako nás byl poměrně veliký a samozřejmě je stáhnutý z jednoprostého důvodu, protože je neobhajitelný jako v této situaci. Ale to je jedno, to jenom říkám právě, že jsme tady v takové, jakoby, že na jednu stranu něco jakoby říkáme a máme ta vzletná slova a poučujeme ty druhé, jakým způsobem se mají chovat a co mají dělat a potom vlastně na druhou stranu tady máme třeba takovéto činy, které se moc s tou retorikou u té vládní koalice v té sněmovně prostě jednoduše nepotkávají. Vím, že nemá být moderátor osobní, ale řekněte mi, s jakým pocitem se vám odcházelo domů z poslanecké sněmovny v den, kdy prošel ten obří schodek na příští rok, 295 tuším. No, opět jako trošičku se smíchem, trošičku se zadosti učiněním a trošičku jakoby i se smutkem. Všechno to dohromady tam hrálo roli, protože na ten schodek není nikdo pyšný, ani naše vláda nebyla pyšný na ten covidový schodek, taky 375 miliard korun. Nicméně zase vláda o něčem jakoby hovořila v předvolební kampani. My jo, se pamatuju, jak minister Stanjura teď, jako, když byl ještě v opozici, jak vždycky se chopil toho mikrofonu a říkal, my hned tam najdeme 80 miliard korun, které bychom škrtli v tom rozpočtu a v tuto chvíli mají ten schodek úplně stejný,
ale během covidu byla zastavená veškerá ekonomika, veškeré dodavatelsko-odběratelské vztahy. Já jsem jezdil do poslanecké sněmovny, která jednala v polovičním počtu z Ostravy do Prahy třeba po dálnici, kde jsem třeba skutečně třeba tři minuty, když jdete po dálnici D1, tak jste normálně ve všední den nepotkal auto. Úplná jako dystopie, jako někde z hororu. Jo, říkáte, tyba, co se stalo? Lidi zmizeli, jo, a v tomto jsme prostě jednali a ten schodek byl takový, že jsme prostě museli pomoci domácnostem a firmám a to se nakonec podařilo, protože jsme z toho vyvázli z nejmenší nezaměstnaností v Evropě. Šel jsem domů se zadosti učiněním, protože jsem si říkal, jo, kluci, ono to není asi tak jednoduché, jak se říká v té předvolební kampani, jako udržet ty finance na uzdě, když třeba ještě řešíte nějakou krizi a vyčítáte vládě, že, já nevím, nabírala učitele, jo, a teď v tuto chvíli tato vláda nabírá 8 000 nových státních zaměstnanců a ruší de facto místa náměstků, kde budou jenom političtí náměstci, což jsou zase x desítek lidí navíc, protože každý z nich bude mít toho šoféra a ten sekretariát. No a šel jsem tam jakoby i s takovým jako úsměvem jsem říkal, to bylo to třetí, protože tam v poslední prostě jako pár minutách naskočily pozměňovací návrhy od vládních poslanců, což se ještě nikdy nestalo v historii rozpočtu, za 45 miliard korun. To znamená, že jsme začínali ráno jednat o rozpočtu, který měl schodek 330 a odpoledne jsme skončili se schodkem 375 miliard kvůli dvěma pozměňovacím návrhům. Jeden z nich byl předvídatelný, to je 7 miliard na MPSV pana ministra Jurečky, který skutečně potřebuje tam doplnit ten rozpočet kvůli věcem, které třeba potom můžeme rozebrat, ale ten druhý byl 38 miliard korun na podporu jako firem v energetice, na což asi pravděpodobně pan Síkela nějakým způsobem asi zapomněl, takže to tam musel dohodit. Tady těchto 38 miliard potichoučku, ale zase potichoučku, jo? No. Zase jiný poslanec za ODS. Představte si, pane Juchelko, já jsem byl zrovna včera poprvé od covidu v supermarketu a byl jsem vyděšený z cen, opravdu vyděšený. Říkal jsem si, že už mám pochopení pro ty lidi, kteří píší na sociální sítě, že chtějí návrat Babišovy drahoty. Myslím, že kontext událostí, ale vydržte, opět nám bliká telefon. Dobrý večer, tady je Rádio Xaver. Slyšíme se? A neslyšíme. Tak to zkusíme za chvilku znovu. Něco nám asi blbne ten telefon. Možná, jo. Víte co, dáme písničku. Já tady mám Věru Špinarovou, Bílá Java 250 a mezi tím zkusíme tady poladit ten Děkuji telefon. Děkuji moc a vyvolejte 211 155 154. Kde vám to je? Jak to tak vypadá, pane Aleši Juchelko, tak už nám poběží i telefon. Jsme to restartovali takzvaně. Já Znáte rozumím. To, když něco nefunguje, jak se to restartuje. Ano, jako v IT crowds. Ano. A vypadá to, teď to vyzkoušíme. Dobrý večer, tady je Radio Xaver. Dobrý večer, Xavere, tady je posluchač Jarda. Já bych chtěl pozdravit vašeho dnešního hosta a chtěl bych se ho zeptat na začátky jeho kariéry, jak vzpomíná na legendární pořad hudební Medúza. Medúza a hlavně, že vám do toho, Jardo, vstupuju. Na nebevzetí... Lojska Lapáčka ze Slezské Ostravy. Lojska Lapáčka, protože tam pan poslanec hrál dětskou roli. Dětskou ne, mi už bylo 16, když jsem tam hrál. Co hrál znamen? Jsem Haňce Hubku. Jo, hrál jsem vlastně jako slezského Němce, protože vlastně tam je takzvaná, tam je německá jakoby enkláva na Pražské takzvané a vlastně ti Němci, jako Heinz Hubka v tom na nebe vstoupí Lojska Lapáčka ze Slezské Ostravy, byl povolán do Wehrmachtu, do Německa a strašně se mu to jakoby nelíbilo, tak on byl takový jakoby uplakaný a bylo to strašně fajn natáčení. Tak teď odpovíme panu Jardovi. Ano. A děkujeme, Jardo, mějte se, Jardo, zase se zavolujte. Mějte někdy. Tak. Naschledanou, zdravím oba, naschledanou. Děkuji, naschledanou. Takže začátky. Moderování. Protože vy jste
vlastně nezačínal úplně v rádiu, jak jsem se dozvěděl. Ne, já jsem začínal nejdříve v televizi a potom jsem začínal v rádiu až. Jako, a začínal jsem v soukromém rádiu, největším vlastně v Moravskoslezském kraji a v České televizi to... Počkejte, to blok který? Radiočas. A to ještě je? Radiočas ještě je, ano, to založil vlastně a zemřel minulý rok Radim Pařízek, legendární to bubeník kapely Citron. Yes. Ano. Takže tam pro něho jsem moderoval, ten si mě najal i společně vlastně s Richardem a my jsme spolu začínali ještě s Romanem Pastorkem, to je vlastně náš třetí kolega, který moderuje Bludiště vlastně doposud. Takže my tři vlastně jsme ve stejném roce byli najati jako moderátoři těchto dvou pořadů a Roman si vzal Bludiště, nebo mu přidělili Bludiště a nám přidělili Medúzu. A začínalo to úplně jako jednoduše, já jsem prostě vyhrál konkurs asi jako v nějakých 4-5 kolech, tuším, že to bylo. A můžu říct, že prostě ty začátky byly krušné, pamatuju si na první Medúzu, která byla úplně jako šílená, to bylo... Bylo to fajn, ale bylo to tak strašně jako unilé, trapné a tak. A potom to šlo živě? To šlo živě. My jsme 12 let moderovali Medúzu živě každý týden a byla to velikánská zkušenost na živo. Dobrý večer, Radio Xaver, ptejte se, hovořte. Dobrý večer, u telefonu je Helena Ústecko-Orlicko. Ano. A jestli se můžu zeptat pana hosta Aleše Juchelky, ano. Je to kolem televize, tak já bych se zeptala už asi přes rok. Zaznamenávám, že na prvním programu České televize se objevují plné reklamy a potom takzvané sponzoři. Tak jaký je rozdíl mezi těmito dvěmi reklamními spoty a jak je možné, že se tam objevuje, když to máme pouze na dvojce? A potom, jestli se někdo někdy bude zabývat vysíláním a pořady pro děti na Dčku, kde se mluví prostě nevhodně, někdy až brutálně a to by je všechno, co by mě zajímalo, jestli by mi k tomu něco mohl říct. Dobře. Oba vás srdečně zdravím. Mějte se hezky a děkujeme za váš dotaz. No trefila to posluchačka, protože pan poslanec Juchelka je předsedou volebního výboru. Ano, to je ten, který má na starosti ne volby, ale volby do mediálních rad. Mimo jiné, takže je to přesně trefená otázka. Tak. Takže na ČT1 se vyskytují asi jako sponzorské vzkazy. Já možná paní Helenu a možná všechny posluchače překvapím, ale já nemám třeba 20 let televizi. Jo, já nemám prostě televizi, my nemáme doma televizi, nikdy jsme ji doma jako neměli jako rodina. A díváme se... Mám vám nějak přispět, nebo... Ne, to je v pořádku, my se třeba díváme u rodičů a tak, jo. Takže vlastně jako televizi prostě nemáme. Vy nemáte doma nepotřebovali. Televizní přijímač? Ne, my nemáme, my si ani nepouštíme televizi, jako že bychom si přepínali mezi kanálama. My prostě jako nepoužíváme televizi. Nikdy jsme ji neměli, máme doma dataprojektor, plátno, pouštíme si filmy, máme doma celý takový jakoby kinosystém i na chatě, i doma. A mixer máte? A mixer máme samozřejmě takže šlehač, vlastně, ano, normálně dobře, jsme vybavení, lednička, všechno pračka, máme, všechno. Ano, snažíme se. No, ale já vás ubezpečuji, že posluchačka mluvila k věci, ano, protože... pojďme k tomu. Tak. Takže reklama tam na ČT1, nevím, zdali tam je, ale sponzorský vzkazy tam určitě jsou. Reklama k nějakému není. Ale sponzorské vzkazy tam určitě jsou. Ty se vztahují vždycky k nějakému pořadu, ke kterému se prostě nějak jakoby přihlásí právě nějaký sponzor, když to je Časomíra, nebo před tím pořadem. A toto je zákonem povoleno dokonce. To má nějakou stopáž, tuším, že tam může být u 1 hodina 1 minuta, nebo tak nějak to tam je. Co se týče Dčka, tak můžu říct, že Dčko čím dál tím častěji řeší Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, poněvadž tam skutečně jakoby dochází k tomu, že někteří diváci nejsou spokojení s tím, co se na Dčku vysílá a co vlastně
proudí skrze Dčko do hlav jejich dětí. Že mají někdy pocit, a rada to řešila opravdu jakoby několikrát, nevím, jak to nakonec dopadlo, můžu se na to potom paní posluchačce Heleně podívat, že vlastně tam řeší i některé, bych řekl, jakoby ideologické věci, se kterými ti rodiče nesouhlasí a mají pocit, že musí prostě kontrolovat tu televizi a ty pořady, co vysílá, aby nějakým způsobem to neovlivnilo výchovu jejich dětí, pokud mají třeba i nějaký jiný světonázor. A my například jsme právě i, třeba to byl jeden, ale z menších důvodů, proč jsme prostě tu televizi neměli, aby se na ně děti nedívali od rána do večera a neplulo jim do hlav něco, co my prostě jakoby nechceme, ať už je to z reklám, nebo právě něco, co by bylo pro nás v rámci jejich věku, bych řekl, násilnické, nebo bojové, nebo to, co prostě jsme nechtěli, tak jsme jim pouštěli pohádky, které jsme chtěli, které jsme znali, na kterých jsme my vyrůstali a myslím, že jsme vyrostli v sebevědomé dospělé jedince a máme to teď i z našich dospělých dětí, protože už jsou v tuto chvíli dospělí, takže já s Dčkem, pokud vždycky čtu nějakým způsobem tu kritiku, tak skutečně paní Helena má pravdu, že se tam občas objevují ty věci. Myslím si, že se tam neobjevují jakoby vulgarita nebo sprostota nebo tak, to možná v nějaké formě, možná na artu, který potom přechází, tuším z Dčka na art, v nějaké večerní hodině, ale tady tento pocit jsem jako by nikdy neměl, nebo respektive jsem nikdy nečetl, že by si stěžoval na to, že by tam byla vulgarita, spíše tam šlo o ty věci, že rodiče nesouhlasí s některými třeba životními hodnotami a postoji, které mají a které vlastně se nějakým způsobem potom takhle vsoukávají skrze tyto pořady do hlaviček jejich dětí. Možná bychom mohli doplnit, pane poslanče, že na ČT2 pro změnu reklama je. Ano. A že výtěžky té reklamy podporují českou kinematografii. Ano. V souvislosti s tím by mě zajímal názor zákonodárce, tedy váš. Tuším, že v Dánsku, myslím, streamovací služby, jako je Netflix a nebo HBO Max, nebo Go, nebo jak se to teď jmenuje, to je jedno, tak tamní zákonodárci řekli, že z jejich tržeb 6% půjde na podporu místní kinematografie. Prošla by taková věc v Čechách? My jsme to teď řešili nějakým způsobem v rámci jakoby zákona, kde nic takového nebylo. Tam se čeká vlastně na to, s čím přijde Ministerstvo kultury a ještě v tomto volebním období bychom to měli řešit, protože to řeší jedna směrnice Evropské unie o audiovizi. Bychom řekli, a je to vlastně jakoby takový věčný spor mezi producenty a vysílateli, protože například jsou tady takzvané slevy pro producenty, kteří tady natáčí v České republice. Pobídky se takzvané myslím, pobídky no. filmové. A ty by se měly pravděpodobně do budoucna vztahovat i na právě tady tyto platformy, které vysílají třeba různé jakoby seriály a tak dále. A já, když jsem s jednou tou velkou platformou jednal, tak oni říkají, že prostě tady jsou jako schopni dát až dva vysokobudgetové filmy. A to se už skutečně bavíme, že vlastně ten vysoký budget u těch filmů je nad 50 milionů dolarů. A milionů dolarů? 50 milionů dolarů. Takže například, když se tady natáčel, tuším, pro platformu Netflix film, který se jmenoval Man nějaký. Tak už nevím, jak se Greyman, ale mě to tuším. Teda nebavilo. Jenom mi to taky nebavilo samozřejmě, ale bylo to natáčeno celé v Praze a to ano. Jsou ty vysokorozpočtové filmy s áčkovými hollywoodskými hvězdami, tam které mají... Lítali, ano, přesně a... tak, u Rudolfína v Praze, tak to je film, který má nad 50 milionů dolarů a de facto se může natočit třeba kdekoliv jinde, kde ty pobídky můžou být taky a dle mého názoru by ty pobídky měly být jakoby vyšší, my jsme doplňovali za té minulé vlády, tuším, až 300 milionů do těch pobídek, protože jsme opravdu jako
i když jsme malý stát, tak jsme vlastně skoro bych řekl filmová velmoc, protože máme strašně moc šikovné filmaře. A tím myslím jakoby rekvizitáře, vlásenkáře, maskéry, kostyméry. Všechny tady tyto profese jsou už od prvopočátku vlastně českého filmu velmi, velmi ceněny, a to i ve světě. Hlavně jsme byli vždycky jako špička v dětských filmech, což je škoda, že jsme od toho trošičku upustili, protože ty poslední nějaké pohádky opravdu už nejsou to, co bývaly i ty televizní třeba studiové, to, co já pamatuji. A myslím si, že to je prostě jakoby velmi důležité. Takže ta podpora kinematografie je jak ze strany České televize, z ministerstva kultury a samozřejmě z Českého fondu kinematografie, Státní fond kinematografie. Ještě, pane poslanče Juchelko, když se blíží ty Vánoce. Ano, pane moderátore, veselý. Ano, já už jsem takový na měko z toho. Říkal jsem si, že udělám nějaký dobrý skutek. Kdybyste chtěl někdy vidět, jak vypadá to televizní vysílání, můžete přijít ke mně někdy? Dobře. Já dobře. Vám uvařím kafe a pustím vám televizi. No tak, ale jako já jsem... Na vlastní náklady politikám. Na vlastní náklady, dobře, ano. Dobře, protože já samozřejmě jako bych nic jako neplatil za pronájem třeba vašeho obývacího křesla nebo tak, ale zároveň vám můžu slíbit, že přinesu třeba popcorn a kolu v plastu. Jak říká tu a tam mistr Saudek, stav se na návštěvu, já ti uhradím ušlou mzdu. Tak za chvíli by mě teda upřímně zajímalo, co se teď v týdnu dělo kolem novely zákona o České televizi v poslanecké sněmovně. Kdybyste, přátelé... Můžu to zase říct? Cože? Můžu to říct já? No to řeknete, hned po písničce. Ne, ne, jako kdybyste, přátelé, chtěli mi dát třeba nějaký dotaz, tak volejte 211 155 154. Ksaver to vezme. Na dvojku? Na dvojku. Mám být jako hlubší, nebo trošičku sexy, nebo klidnější, nebo aktivnější? Ne, bylo to dobrý, ale na jedničku já, na dvojku pan poslanec a na trojku zbytek, ne? Ano, pán Bůh. To nemůžu. No budete mít pár vteřin teď na to, abyste řekli, jestli poznáte tu písničku podle předehry. Večer živě je poslanec Aleš Juchelka a máte-li chuť, tak můžete volat sem k nám do studia. Radio Xaver, volejte 211 155 154. To je taková hračka, to rádio. Je to hračka. Já si pamatuju, že právě tu písničku, jako chtěl bych se jmenovat Jan, a potom ještě jedna další krátká, a to je od Mňágy až Ďorb Měsíc. Ta má tuším jedna a půl minuty. Tak tuto písničku já jako moderátor v rádiu jsem nikdy neměl moc rád, protože během ní se nedalo ani zajít vyčurat se. Jako. Mm-hmm. Jo? Čurací písničky? Ano. To já vám můžu říct celý seznam. Po 17 letech na Frekvenci 1 i večerního vysílání, to přesně vím, u které se dá vyčurat, ano, se to stihne. A dokonce, neměl bych to říkat, vím, u kterých se stihne půlka cigarety, aha, u kterých se stihne automat na kávu, aha, a jiné vymoženosti. Tak jo, pojďme k vážným věcem, pane poslanče Juchelko. Teď v týdnu zase bylo mírné, řekl bych, dusno v poslanecké sněmovně, protože se včera... Předevčírem již projednávala novela zákona o České televizi. A Českém rozhlase. A Českém rozhlase. Nebylo to náhodou včera? Ne, bylo to v úterý. Včera jsme měli výbor pro sociální politiku. Pravdu. Tak a o co tam vlastně jde? Protože ta novela vlastně nic moc neřeší. Neřeší nebo nic moc nemění, bych spíš řekl. Tak vašima očima. Tak my se tady samozřejmě s vládní koalicí na tom jakoby velmi nezhodneme. Máme úplně rozdílné postoje tady k této malé novele, protože za nás je to prostě typicky politická, vlivová, mocenská malá novela, která má za cíl jenom změnit poměry u volby radních do České televize a Českého rozhlasu. A já to vysvětlím, protože to je poměrně jakoby komplikovanější. Radní České televize a Českého rozhlasu mají tu moc volit anebo odvolávat generálního ředitele. Ten je velmi důležitý samozřejmě jakoby prvek ve vedení každého média, natož toho veřejnoprávního. Pardon, víte, že proti vám sedí radní České televize? Jo, já to vím samozřejmě. Jo, to ale, že jo, tak musíme být upřímní na začátku, že budeme podle srdíčka odpovídat, takže já to takhle samozřejmě dělám. A generální ředitel si může samozřejmě vybrat celý ten management a celý ten management rozděluje samozřejmě těch 7 miliard v České televizi a 2 miliardy v Českém rozhlase. A tato vládní novela toho malého zákona, místo aby řešila skutečně hlouběji
veřejnoprávní média, poněvadž ty zákony jsou z 90. let. To znamená, že vůbec neodpovídají 21. století digitalizaci. 91. Ano, kterou jsme vlastně jako už tady máme. Jo, jsou opravdu velmi, velmi zastaralé. Tak řeší jenom takzvanou malou novelu zákona o České televizi, kde chtějí vyměnit a vlastně nebo změnit volbu radních a chtějí to rozdělit mezi poslaneckou sněmovnu a senát. Což by ani tak jakoby nevadilo, ale například tam v čem je zakopaný pes je, že tato koalice s tím strašně spěchá. My máme tady jako velkou spoustu problémů s energiem a se zdražováním, ale tato vládní koalice už skoro po druhé vlastně udělala mimořádnou schůzi sněmovny, kde se 200 poslanců sejde, aby odhlasovala tady tuto malou novelu. Potom je tam velký problém v tom, že například vás jako radní v České televizi, pane Veselý, je 15 a tato novela to navyšuje o 3 na 18, čímž pádem bude Česká televize platit zhruba o 2 miliony korun více Radě České televize v tomto napjatém rozpočtu, jak sama říká Česká televize, který má. A co mění jako dalšího, tak je poměr na odvolávání a volbu generálního ředitele, protože v tuto chvíli vy to můžete dělat 2/3 vašich hlasů a oni to mění na prostou většinu, to znamená polovinu. A tím pádem vlastně je úplně jednodušší, jak zvolit tak generálního ředitele, toho, který prostě nám třeba může být nějakým způsobem poplatný, no a nebo když nebude poslouchat, tak ho samozřejmě jednodušeji odvolat. Mm-hmm. A nikdo nedokáže vysvětlit, proč se mění ten poměr z 15 na 18, což je liché číslo 18 v České televizi, ale v Českém rozhlase zůstává stejný na 9, což je zase liché číslo. A, no, 18 podle mě není liché číslo. Ne, říkám, že 18 je sudé číslo a 9 je liché číslo. A pardon, no, ale 18 je sudé, tak, a 9 je liché číslo, což je v Českém rozhlase. Mm-hmm. A takovýchto maličkostí je tam více a de facto jde jenom o to, protože se to snaží projednat rychle. Při mimořádné schůzi sněmovny. Už historicky víme, že jim jde pouze o Českou televizi a Český rozhlas. Nerozumím, proč třeba nemůže i senát volit, já nevím, Radu pro rozhlasové televizní vysílání nebo Radu České tiskové kanceláře ČTK, no protože to nejsou ta vlivová média. Ten vliv je pouze v Českém rozhlase a v České televizi. A už několikrát, například při volbě vašich posledních kolegů při pětici, volili veřejně tady těchto 5 radních, čeho my jsme se jako opozice nechtěli zúčastnit, protože historicky, tradičně a všude to tak je, se volí personální věci lidé tajnou volbou, právě proto, aby nedocházelo k nějakým třenicím. A tady si oni odhlasovali, protože se jim to dvakrát tajnou volbou nepovedlo tady doplnit Radu České televize, tak si rozhodli, že to chtějí volit volbou veřejnou, aby navzájem se ti poslanci samozřejmě pohlídali a viděli, kdo jak hlasuje a jestli nebude hlasovat, tak jak my jsme určili na klubech naši super pěti koalice, tak se zlou potáže. Bylo to takové potupné, mně přišlo pro ty samotné zákonodárce. Bylo, oni samozřejmě, ti řadoví poslanci s tím nejsou konformní, jo, tam prostě jenom pár aktivistických poslanců, kteří vlastně do toho takovým způsobem vstupují a mě osobně je z toho smutno, protože vlastně příští rok, proto se na to tak strašně spěchá, se má volit generální ředitel České televize a tato vládní koalice už to chce mít vlastně nějakým způsobem, jak já říkám, ale oni říkají, že ne, oni to zásadně odmítají, ale že to chce mít prostě jednoduše pod kontrolou. Takže je to vlastně podle vás takový velmi přízemní mocenský důvod. Ano, je to strašně malé a přízemní. Dokonce třeba já jako předseda volebního výboru jsem určil, což je velmi důležité, zpravodaje tohoto vlastně tisku těchto novel Martina Kolovratníka, který pracoval v Českém rozhlase přes 10 let, byl ředitelem a tak dále. Prostě odborník na veřejnoprávní média, který tam je třetí volební období, opravdu jako borec, tak já jsem ho určil jako zpravodaje, to znamená toho, který má na starosti celý ten sněmovní tisk.
a tohoto mého kolegu vyměnila Markéta Pekarová Adamová na organizačním výboru hlasováním přes e-mail per rolam takzvané, prostě za pana poslance Lacinu, který je zase z toho vládního tábora. Takže je to zásadní nepsané pravidlo, že když je nějaký důležitý vládní zákon, tak vždycky by ho měl zpravodajovat někdo z opozičních poslanců, aby to bylo prostě vyvážené, ta dělba moci nějakým způsobem těch vah a protivah v té demokracii, tak i toto jim vadilo a proto mají i ze svého vládního tábora prostě poslance vládního, který to zpravodajuje. Takže tady tyto velmi malé indicie vás samozřejmě vedou k tomu, že to je má jediný cíl a to je ovládnout média veřejné služby, že jim nejde o ČTK, RRTV, ale jenom o Český rozhlas a Českou televizi, kde se vlastně ta média, kde se ten veřejný prostor děje. Dobře, pane poslanče, ale není to, nebo nemůže to být náhodou i tak, že vy politici význam nebo vliv těch veřejnoprávních médií lehce přeceňujete? Můžu říct, že prostě mi jako Česká televize obecně nevadí až na některé excesy, na které já klidně jako veřejně vždycky upozorním, jako byla kauza Lidice na v Reportérech ČT, teď poslední de facto jakoby skandální reportáž dle mého názoru v Reportérech ČT ohledně volby zástupce ombudsmana, kde vlastně očernili pouze jenom ty kandidáty, kteří nemají ten jejich pohled na svět a dělají to opravdu nálepkovacím hnusným způsobem, tak já nemám prostě proti České televizi víceméně jakoby nic, ale mám strach o to, že pokud se navolí ten správný generální ředitel, který nebude mít ty koule to prostě tu Českou televizi hájit, tak těch 7 miliard se přerozdělí zase mezi další kámoše a de facto zase vznikne nějaká partička lidí, kteří budou z toho budžetu nějakým způsobem profitovat a můžou to být různé profese. Vždycky se musíme dívat na cestu peněz a ta cesta peněz nám vždycky ukáže, jaké motivy ti jednotlivé lidé v těch institucích mají. Dobře, ale potom musíte nutně očekávat otázku, proč jste toto nevyřešili, nezměnili v okamžiku, kdy jste měli v parlamentu vy většinu? No, poněvadž jsme to ani jakoby nechtěli, protože vlastně změna jakéhokoliv zákona, hlavně u volby do rad, by vzbudila velikánské vášně, kdybychom udělali jenom polovinu toho, co dělá tato vláda se všemi věcmi okolo veřejnoprávních médií, dezinformací, svobody slova, utahování opasků, tak máme asi 40krát plné náměstí milionů chvilek, kterým tady toto vůbec nevadí, což mě jako velmi překvapuje, protože v tuto chvíli je to jasné, že to je prostě provládní organizace. A my jsme vždycky volili radní prostě podle zákona, jo, a můžu říct, že prostě pouze v Polsku a v Maďarsku, což tato vládní koalice tak strašně kritizuje a tak strašně jim to tam vadí, právě změnili ty poměry přes Sejm, respektive poslaneckou sněmovnu v Maďarsku, kde právě taktéž prošly tady tyto zákony, tak to dělá úplně stejně a tady právě se opět dostávám na začátek našeho rozhovoru, kdy vlastně něco říkám, jo, o té demokracii, svobodě, dezinformacích, o tom bezpečí, o tom vlastně jako srdíčku, ale potom vlastně jednám velmi vlivově a mocensky. Dobrý večer, tady je Rádio Xaver, vypadá to, že někdo je na telefonu. Dobrý večer, ano, tady je Karel z Vysočiny. Poslouchám vaši diskuzi a přitom mě napadlo, jaký by měl názor pan poslanec na to, že proč musí mít veřejnoprávní médium nějakých 6 nebo 7 kanálů. Český rozhlas to též, přičemž na tu veřejnoprávní informovanost by stačil kanál 1. A to je velká otázka. Jako, a jak se jmenujete? Je. Karel. Jo, Karle, Karel, promiňte, ano. Ano, Karle z Vysočiny. Slušný, řekněte jméno. Karle, zdravíme vás na Vysočinu a vy chcete ještě něco zdravím říct? Zdravím vás, jmenuji se Karel Koten, aby jsme to teda měli konkrétně. Tak jo. Tak si myslím, že Česká televize je neobyčejný moloch, že by na to stačil opravdu jeden kanál a ostatní, ať se živí pěkně za svý. A ještě vůbec navíc by bylo nejlíp, kdyby si to zakódovali, ať si platí každý, kdo chce, co chce. To já dívat ovšem tvrdím tak. Uštěkaný redaktorky, to mě totiž vůbec nebaví, takže já to moc nepouštím. Zdravíme vás na Vysočinu, Karle, zase zavolejte někde.
Tak o tom... Jo, díky, nashledanou. Víte se hezky, Karle z Vysočiny. O tom vlastně bude podle mě probíhat právě debata o té velké novely zákona o České televizi. Vlastně jaká je ve 21. století funkce veřejnoprávního média, protože my tady máme duální systém, vlastně soukromá média a veřejnoprávní. Já dokonce říkám, že máme kvartejní systém, to znamená čtyřech, že vlastně máme ještě ty různé platformy, kde můžeme taky my vysílat, jako je YouTube a tak dále, to, co vlastně funguje na všech možných prostě serverech. A ten čtvrtý, tak to jste vy. Jo, že vlastně tady máme a sedíme tady skutečně na platformě typicky jakoby digitální. To je systém Xaver. A je to systém Xaver. A tady toto vlastně všechny ty informace se nám nějakým způsobem potkávají. Ta veřejnoprávní média de facto mají ze zákona určitě prostě jakoby svůj smysl i obecně. Ale pravdou je, že si musíme klást otázku, má natáčet Česká televize Stardance, má Česká televize vysílat sport, má Česká televize dělat to či ono. Když a má, pane poslanče? Víme, na to si musíme ale skutečně odpovědět, protože ta veřejná služba je určitě ve zpravodajství a v publicistice. No a můj názor je, že některé pořady prostě se vysílat by nemuseli, protože to úplně jednoznačně zastoupí komerční televize a vím, že vy, který jste hrdým nositelem Citrónu, takže ten samý Citrón dostala Česká televize za svou seriálovou detektivní tvorbu, tuším, protože se prostě kritikům jednoduše nelíbí to, jakým způsobem pravděpodobně se rozdělují peníze v České televizi na dramatickou tvorbu, protože máme televize komerční i veřejnoprávní, které jsou plné prostě detektivních seriálů. A já mám vždycky radost z toho, asi když se prostě objeví nějaký seriál, který je prostě ceněný, který je dobrý. Já jsem teď nějaký nevěděl, protože se samozřejmě nedívám na televizi, ale vždycky to, co čtu recenze, tak vím, že Kukačky byly prý jako výborné a tak dále, které prostě asi mají smysl. Ale na to si budeme muset odpovědět, protože ta digitalizace do toho strašným způsobem zasáhla a vlastně už není je zase tak komplikované naplnit vlastně ten program v rámci digitálu. No a to, technicky. Co, to, co tady říkal pan Karel z Vysočiny, tak to já slyším velmi často, včetně já taky. Toho uštěkaného projevu a tak. No to ale jednoznačně, to já jsem dobře. I očitým svědkem na vlastní kůži jsem to zažil. Jenže, dobře, ale on také říkal, jestli potřebuje 6 kanálů a já tuším, že ten zákon z roku 91 říká, že mám mít nejméně 4. Tam takže vlastně ten pátý, šestý, ano, tam vznikla ČT3 vlastně během covidu a to jsem opravdu velmi oceňoval, protože my jsme potřebovali i během covidu uklidnit seniory, kteří měli opravdu velký strach, když se nevědělo vlastně, jakoby, co bude. A myslím si, že to byla jakoby dobrý počin České televize, která ČT3 otevřela, kde vlastně běží jakoby seriály, na které jsou ti starší spoluobčané zvyklí historicky. Vy sám se tuším zpravodajoval ČT3. IDčko. A to mělo své opodstatnění. V tuto chvíli tady tento program stojí 120 milionů korun a pravděpodobně se podle slov generálního ředitele na tiskové konferenci, kterou měl, bude rušit. No mě na tom trošku vadí to, že se vlastně ruší kanál lidem, kteří mnohdy desítky let, pane poslanče, platili tu Českou televizi. A budou platit pravděpodobně ještě dál. No, a takže vy byste byl pro zeštíhlení třeba? Rozhodně ano. Jako Česká televize jako na Kavčích horách má tuším 1800 zaměstnanců. Celkově kolem 3000. No tak to ještě víc tuším, jo, protože jenom... Ne na Kavčích horách, ale celkově. No, ale na Kavčích horách tak to je ještě víc, protože vlastně v Ostravě a v Brně jich může být maximálně do 500. Kolem 300 mám pocit, že je v Ostravě. Ano. A 300, kdyby bylo prostě v Brně nebo 400, tak pořád máme 2003 nebo přes 2000 zaměstnanců tady na Kavčích horách. A to je prostě... Mimochodem, to zeštíhlování veřejné televize české by podle vás mělo začít za A v Ostravě, za B v Brně, za C v Praze.
V Praze samozřejmě. Jo, to je jasný. Já mám právě opačný pořadí. No, já to jako tuším, ale samozřejmě ostravské studio České televize je jakoby výborné. To patří ke špičce televizní tvorby už dlouhá léta. Brno měřeno, prosím, je na třetím místě a mým pocitem. Jo, takhle. Tak vy chcete jako nějakým způsobem prostě říct, že mé pocity nejsou jako skutečné? Ne, já jsem byl teď na zasedání v ostravském studiu a odjížděl jsem úplně vyděšený. Vyděšený, jak je to skvělé, že? To nemohu říci. Říkali jsme, že jdem upřímně, tak oni nám tam prezentovali jakousi tabulku nejúspěšnějších pořadů a jeden z těch nejúspěšnějších pořadů, na ten se dívalo, prosím, podle jejich čísel, to nám ukazovali 104 tisíc lidí. Mm-hmm. Když je v XTV potrženo sečteno nebo Václav Klaus a nemáme dohromady na XTV a na YouTube 300 tisíc, tak se díváme po sobě a kde jsme udělali chybu. Ale akorát nám tady venku nestojí 23 služebních aut, já vím, neplatíme 300 lidí a nestaráme se o palác v centru Ostravy a nefinancujeme. Tak to není palác, je to taková jakoby hezká dvoupatrová, raz, dva, třípatrová budova. Já tomu říkám palác. A předtím stojí samozřejmě taky nějaká služební auta, ale myslím si, že prostě ten rozsah třeba zpravodajství a to, aby to zpravodajství mělo dosah po celé republice, tak patří jako k jedním opravdu jakoby z pilířů veřejné služby a to si myslím, že Česká televize dělá dobře. Ale na to potřebujete polovinu peněz a polovinu lidí? Možná ano. A právě proto je potřeba se prostě pídit po tom, v jaké formě chceme mít veřejnoprávní média ve 21. století, protože prozatím pořád jedeme podle zákona z 91. roku, který tato vládní koalice chce změnit pouze malinkou mocenskou vlivovou novelou. Zajímá mě ještě velmi váš názor na poplatky za média veřejné služby, tak to dáme za chvilku. Rozhodně, protože pořád ještě můžete telefonovat na 211 155 154. Jsem tady já, Aleš Juchelka, a naproti mě Luboš Ksaver Veselý. Ovšem to jsem tady já. To znělo jak z Peříčka. Oh. A naším hostem dnes živě na rádiu Ksaver je Aleš Juchelka, poslanec parlamentu České republiky a předseda volebního výboru, mimo jiné. Taky ještě za hnutí ANO jsme řekli, že ano. Jste anonista, jak se říká. Přesně tak. Správně. Pojďme ještě na ty poplatky, protože mám řadu věcí, se chci ptát. Do budoucna, co myslíte? Zvýšit, zachovat na bázi dobrovolnosti, ostatně, co tady říkal pán Karel z Vysočiny, zakódovat ten signál a kdo bude chtít, tak si koupí Českou televizi? Já jsem měl k tomu seminář, který jsem nazval definice poplatníka zhruba asi před měsícem v poslanecké sněmovně, kde byla celá řada odborníků a byl tam management, byli tam radní, byli tam novináři, kteří se tím opravdu jako dohloubky zabývají a měl jsem tam kolegyni, která tam měla prezentaci o tom, jakým způsobem funguje platba poplatků různých forem v Evropské unii a já, který se o to jakoby zajímá, tak jsem jakoby koukal, protože například v Itálii se to platí na fakturách s elektřinou. Že vlastně každý, kdo má elektřinu, tak tam má nějakým způsobem poplatek jakoby pár euro na veřejnoprávní média. Někde se to platí třeba z daní z příjmu. To znamená, že vlastně část rozpočtu státního jde na veřejnoprávní média a platí se to takhle. Takže vlastně těch možností je několik. U nás jsme pořád koncesionáři, máme koncesionářské poplatky, což je model, který pomalinku jakoby ustupuje v té Evropě, poněvadž je čím dál tím méně lidí, kteří mají doma vlastně jakoby ten přístroj a můžou si ho pouštět vlastně to médium na telefonu, iPadu, notebooku a tak dále. Takže vlastně pokud my se neodrazíme od té nové definice poplatníka, co znamená, prostě pořád říkám, poplatník ve 21. století, který si dokáže tu Českou televizi pustit kdekoliv, protože jsme v době digitální, tak nedokážeme na to napasovat koncesionářský poplatek, protože můžeme platit z každé krabičky, kterou si koupíme, tak část toho můžeme říct, že prostě půjde nějaké promile na veřejnoprávní média a tak dále. Těch forem je skutečně několik a proto já jsem to udělal, protože ta diskuze kolem toho nebude jednoduchá. Mm-hmm. Řekněme si upřímně, že oni to nejsou koncesionářské poplatky. Je to daň.
Ne, jsou to televizní rozhlasové poplatky, takhle to je. Tak rozhlasové a televizní poplatky, ano, abychom nemátli jenom. Dobře. A co říkáte, pane poslanče, na to, že ve Francii před pár týdny, měsíci to definitivně zrušili? Ano. Potom se to tuším řeší tak, že vysílání nebo práce těch médií veřejné služby se financují ze státního rozpočtu, tam mají mandatorním neboli povinným. Ano, anebo se to prostě třeba děje vůči HDP. To znamená, že vlastně tolik, kolik se vybere a jak ta ekonomika nějakým způsobem prosperuje, tak ty veřejnoprávní média dostanou víc, nebo potom míň. Může se to platit jako část třeba jako z DPHčka. Těch modelů může být několik a ani si nevybavuju, že by třeba ten model placení takovýmto způsobem nějak ohrožoval nezávislost veřejnoprávních médií. Například v Polsku je část koncesionářských poplatků, to znamená poplatků televizních a rádiových, a část ze státního rozpočtu. Takže těch modelů je skutečně několik, ale to je pořád prostě jakoby otázka, protože máme veřejnoprávní televizi, máme veřejnoprávní rádio, ale nemáme veřejnoprávní noviny třeba. Jo, vlastně do jaké míry ten mediální mix chceme mít, víme, že prostě BBC trošičku v tuto chvíli je skutečně z poplatky jakoby na ústupu, že se tam nějakým způsobem bude řešit velmi jakoby razantně financování. Už ex-premiér Johnson se o tom zmiňoval, dokonce už některé kroky udělal. Víme, že veřejnoprávní německá televize ARD se opravdu jakoby zmítá, bych řekl, v imidžové aféře generální ředitelky, která prostě jednoduše s těmi poplatky od občanů nenakládala efektivně, koupila si, já nevím, 2 limuzíny tuším a za několik milionů eur si přebudovala patro ARD jenom pro své účely jako generální ředitelka, taky tam šly nějaké toky, takže tam opravdu velmi rapidně klesla důvěryhodnost ve veřejnoprávní média i z toho důvodu, že když se tam dělal průzkum, což jsem teď četl, uvnitř té televize mezi redaktory a moderátory a tak dále, tak z toho vyšlo, že drtivá většina těchto redaktorů politicky fandí zeleným. A i když se můžeme tvářit prostě jakkoliv objektivně a máme prostě v těch redakcích prostě ty redaktory, kteří volí stranu zelených v Německu, tak podle toho podle mě musí i vypadat třeba ta informovanost a veškeré ty pořady prostě, které z té televize číší. Mm-hmm. Možná by mě opravdu upřímně zajímalo, jak to vidíte vy, jaký je. Když bych jste se zeptal vy mě, já bych vám upřímně jako občan řekl, že by mě vyhovoval systém dobrovolnosti a že bych v tu chvíli byl ochoten platit víc než 135 korun. Já to znám, ten váš jakoby systém a ten návrh. Já třeba, protože ale nejsem jakoby uživatelem, jo, veřejnoprávní televize hlavně, tak já si klidně dokážu představit, protože jsem ale jakoby v tom, že by třeba, já nevím, jsme si mohli, pokud někdo chce prostě čerpat tu veřejnou službu, tak prostě ať si platí za ty jednotlivé pořady, jak to třeba máme na Netflixu. Ale říkám, že těch modelů je několik, které prostě můžeme mít, jak je financovat, ale myslím si, že média veřejné služby mají své opodstatnění a že jejich financování by mělo být jednoduše jakoby předvídatelné, aby věděli, s čím mohou hospodařit. Protože nemůžeme prostě do budoucna predikovat, nebo nemůžeme do budoucna plánovat třeba nějakou dramaturgii těch veřejnoprávních médií nebo jakéhokoliv média bez toho, abychom nevěděli na dlouhou dobu dopředu, jaký máme na to budget. Takže já bych byl vždycky jakoby velmi opatrný a musíme vyvažovat i tady toto. Proto říkám, definujme si poplatníka a napasujme na to ve 21. století, kde máme digitál, prostě tu částku. Na co jste tedy přišli na tom semináři? Co je výstupem? Kdo je to ten poplatník? Budou další 3 semináře, které samozřejmě na to budou navazovat a dle mého názoru by to mělo skončit nějakým návrhem té velké novely zákona, jenomže problém je v tom, že tato vládní koalice prostě nechce komunikovat s nikým z opozičních poslanců. To znamená, že třeba teďkom funguje nějaká koaliční skupina, která bude řešit právě tu velkou novelu zákona o České televizi,
ke které nejsou přizváni opoziční poslanci. Já jsem na to upozorňoval pana ministra Baxu, který prostě se částečně jakoby omlouval, ale říkal prostě, že jednoduše nás chci seznámit až s tou samotnou novelou, na kterou oni přijdou a diskutovat přímo jakoby nad ní. Ale já si myslím, že prostě jako to je pozdě a já v těch seminářích samozřejmě budu pokračovat, protože tam byli všichni ti hlavní aktéři, kteří v České republice jsou, generální ředitelé rady a tak dále, včetně ministerstva kultury samozřejmě. Tak v tom budu pokračovat, protože to ocenil samozřejmě i minister kultury. Nemůže jinak, protože on samozřejmě takové semináře nedělá, tak jsem jako za to rád, ale budu v tom pokračovat, protože potřebujeme tady tuto otázku jednoduše vyřešit, protože to dnes se nejedná o nic jiného, než o peněženky občanů. Teď, když je ta krize, nebo přichází krize, tak uvažovala třeba poslanecká sněmovna nebo váš volební výbor o tom, předložit nějaký návrh pomoci třeba těm seniorům, kteří opravdu, pro které je 135 korun hodně peněz, že by třeba za ně zaplatili, rozumíte, když se platí ČEZu zisk, tak proč by se nezaplatili seniorům? Poplatky? Ano, my tam vlastně máme návrh pana poslance Andreje Babiše a kolegů, který by měl řešit vlastně odpuštění poplatků seniorům a dalším skupinám jakoby lidí. Nicméně tato vládní koalice nechce například, jako, protože jsme tuto otázku měli, pokud třeba v této novele zákona, kterou jsme probírali v úterý, bude pozměňovák třeba některých, jak já říkám, aktivistických poslanců na navýšení koncesionářských poplatků, zdali to bude ministerstvo kultury podporovat, tak bylo jasně řečeno, že ne. Takže v nejbližší době nás skutečně nečeká žádné navýšení koncesionářských poplatků. Bohužel Česká televize i Český rozhlas jsou zklamání. Naším hostem je poslanec Aleš Juchelka, poslanec parlamentu České republiky. Řekněte, překvapilo vás, pane poslanče, rozhodnutí Andreje Babiše skoro na poslední chvíli nakonec jít do té prezidentské volby? Překvapilo i nepřekvapilo, ale víceméně já jsem asi jakoby s tím počítal, že víceméně by do toho měl jít, ale pravdou je, že do poslední chvíle skutečně jakoby nikdo nevěděl, bylo to jenom jeho rozhodnutí. Jestli bude nebo nebude kandidovat. Tam se jako asi pravděpodobně zvažovala spousta různých jakoby jiných alternativ. A nakonec se rozhodl, tak v tuto chvíli už je jasno a už je na kontaktní kampani druhý den. Uvidíte, nebo umíte si ho tam představit na tom Pražském radě? Já pořád ne. Pořád si říkám, jak to? On přece není kladeč věnců. Manažer. To určitě je, ale zároveň má třeba blízko k zahraniční politice, no, výborně ovládá jazyky, má kontakty v zahraničí, ta zahraniční politika ho vždycky bavila, vždyť důkazem toho je, že když byl tady summit neformální evropských zemí, tak ho navštívili tři premiéři, jo? Belgický, francouzský Macron, maďarský Orbán a všichni se s ním sešli, to je neuvěřitelné, to je... Jako rozumíte, vyjdete někde na nějaký summit a tam se sejdete s ex-premiérem, protože spolu máte nějaké vazby. A toto mě třeba překvapilo, protože to je skutečně důkazem toho, že on nekecá, že ty vazby prostě má v zahraničí a že ho to skutečně baví, ta zahraniční politika, která je, bych řekl, jedním z těch pilířů toho prezidentství. Zahustí to tu předvolební kampaň, co myslíte? Bude víc dusná tím, že je tam Andrej Babiš? Já si myslím, že z jeho strany ne, protože on se nechal slyšet, že pojede opravdu jakoby pozitivní kampaň. Ale to nevydrží. To nevíme. Uvidíme. On říká, že má změnu jako retoriky a já mu tady toto jakoby věřím, protože on nechce jako... Který člověk chce nějaký konflikt pořád, ale mě strašně pobavilo, že vlastně všichni ti kandidáti měli tu potřebu se vyjádřit k tomu, jako myslím v duchu jakoby anti-Babiš, když oznámil svou kandidaturu. Takže uvidíme. Já jsem jako jeden z poslanců, kteří mu podepsali to, aby mohl kandidovat a já se domnívám, že prostě může do té volby zasáhnout velmi intenzivně, myslím, do té předvolební kampaně.
Někde jsem četl dnes, že už Senát dělá nějaká opatření v tom smyslu, že houfně podepíší kandidaturu panu Středulovi, aby levicoví voliči se nějakým způsobem odlili od Andreje Babiše. Věříte na tyto, ve showbiznesu se tomu říká manažerské pilulky. Může to fungovat? Já nevím. Fungovat samozřejmě může jakoby cokoliv. Myslím si, že třeba spousta těch kandidátů, kteří jsou v tom druhém pólu, si vymlátí ty hlasy. Víme, že v úterý vlastně, tuším, že v úterý je konečná na odevzdání těch přihlášek a vím, nebo jsem někdy četl, že pan Středula má 30 tisíc podpisů a že těch 20 tisíc už jakoby těžko nažene, takže možná, že v tuto chvíli chodí do Senátu a prosí senátora, aby mu podepsali. Přitom stačí 10 senátorů nebo 20 poslanců, aby mu podepsali, aby mohl kandidovat. Ono je totiž začátek aby listopadu. Mu podepsali. Říkám to dobře, je začátek listopadu. Do toho budou Vánoce, Nový rok, ono se to strašně rychle... To bude jako rychlý švung, jako jo, no. Protože vlastně například sněmovna už bude poslední týden vlastně nezasedat. Jo, to jsou Vánoce, to se přelije do nového roku a potom opravdu už jsou volby a v březnu, tuším, by měla pravděpodobně být už inaugurace nového prezidenta. Tak uvidíme. Mají z toho nějakou... řekněme, povinnost nebo morální povinnost poslanci? Budete ho jezdit podporovat nebo něco? Třeba. Je povinnost? Ne, to určitě ne. Třeba morální třeba. Jako morální. Řekne, Babiš, pane Juchilko, byl bych rád, kdybyste v Ostravě u toho byl. To taky, já samozřejmě jakoby pojedu a vždycky, když je expremiér v Ostravě nebo v Moravskoslezském kraji, tak vždycky tam jsem, protože já odtamtud pocházím, ty lidi znám, to je prostě voličstvo, kde já prostě jakoby jsem, ten region znám velmi dobře, žiju tam prostě 46 let. A určitě, i když pojede tu prezidentskou kampaň, tak samozřejmě, že pokud bude chtít, tak s ním pojedu. Já mám to, že na to trošičku jakoby jiný pohled. Já strašně nerad rozlišuju ty věci jako na takzvané zlo a dobro, protože každý z nás dokáže to zlo poznat na první pohled a mnohdy se to zlo tváří jako dobro. A já to říkám vždycky v souvislosti s Andrejem Babišem z toho důvodu, že tak, jak někdy ho známe, že prostě vypění a jakoby hudruje i v té poslanecké sněmovně, tak je velmi autentický, velmi přirozený a prostě říká to, co si skutečně myslí. A potom máme takzvané jakoby to dobro, to, o kterém já tady celou dobu jakoby mluvím, jo, kde se nám to zdá. Teď vlastně... jsem se ztratil, opravdu. Vy jste se fakt ztratil? Mm-hmm. Že to zlo je převlečené za dobro, ne. To je normálně jako i příměr. Já vím, počkejte, vy jste říkal, on tam vypění, hudruje a v tom ano, je to dobro, jo? Ne, a v tom si lidi myslí, že on je prostě tady tento jako antibabiš a strašně špatný a tak dále. Jo, ale je jenom autentický a strašně přirozený. A potom máte prostě ty lidi, kteří všechno vám řeknou jakoby hezky, tím krásným hlasem, tou krásnou spisovnou češtinou, vlastně nemají kolem toho, bych řekl, jakoby žádné emoce a vy máte pocit, že jsou nositeli toho skutečného dobra, těch hodnot, ale přitom ve skutečnosti je to třeba nějak jiné, protože většinou to zlo chce být převlečené za dobro, abychom to nepoznali na první pohled. Ještě nám někdo volá. Dobrý večer. A spadl nám z linky. No, asi je na tom kus pravdy. Tu a tam se člověku přihodí, že si někoho přestane vážit. To se vám určitě v životě také stalo. Ano. A já musím říct, že teď je ten plakát na ministerstvu vnitra. To je ano. Přesně v mých očích ten případ. No počkejte, zkusíme někoho. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Blach. Prosím vás, já bych se chtěl pana Juchelky zeptat, co si myslí o připojení Turecka k Evropské unii? OK, vidím, že voláte z ostrovu. Je to tak? Ano, volám, no. Já jsem váš divák. A jste v Londýně nebo někde? Vás musíme vyslechnout. Já jsem kousek od Bristolu. Tak jo, tak vás... A co tam děláte, jestli to není tajný? No, já tady...
Já tady vás poslouchám teďka v autě, no. No jo, tak jsme si říkali, co tam děláte jako práci. Jestli nejste tam třeba rozvědčík nějaký nebo něco. Ne, ne, to nejsem. Ale ať děláte, co děláte, tak vás tam moc zdravíme. Ještě řekněte, je tam zima už? Teďka tady prší, je tak 15 stupňů. 15, tak to ještě jde. Dneska bylo u nás do rána 8. Tak my vás moc zdravíme do Spojeného království a zase někdy zavolejte, jo? Díky, nashledanou. Nashledanou. Připojení Turecka k Evropské unii, říkám. No já nejsem vůbec expert na zahraniční politiku, tady by měl sedět můj kolega Jarda Bžoh, nicméně Turecko je v NATO, v Severoatlantické alianci. V tuto chvíli má Turecko 85% inflaci. Jakoby dneškem, nevím. Já vím, že ty přístupové rozhovory právě do Evropské unie jsou velmi komplikované, velmi těžké. Musí člověk opravdu projít velmi, bych řekl, těžkým přijímacím řízením. A já jsem... Je to kandidátská země, to víte. Ano, je to kandidátská země a já jsem k tomu maličko jakoby skeptický, nicméně nevím, do jaké míry v tuto chvíli i samo Turecko usiluje o to, aby bylo součástí Evropské unie. My teď čelíme vlastně na srbsko-maďarské hranici přílivu migrantů, kteří k nám právě putují z Turecka, protože tam Evropská unie Turecku zaplatila opravdu jako miliardy eur za to, aby tam všechny ty uprchlíky nějakým způsobem prostě obhospodařila, když utíkali před těmi konflikty ze Sýrie, ale je tam samozřejmě celá řada i ekonomických migrantů. Nevím, mám jako k tomu jako otazníky, nicméně spoustu různých otázek, nicméně jsem se nad tím opravdu, a musím panu posluchači do Brusselu to vzkázat, jako hluboce nezamýšlel, ale hned zítra s naším expertem na zahraniční politiku Jardou Bžochem, fakt se ho na to zeptám, protože mi to samotného zajímá. Jsem velmi rád, že jste přišel, pane Juchelko. To už jako konec? No, nemusí být konec. Já nikam nespěchám. Dneska je na Netflixu premiéra nového seriálu. Kterého? Mladá modrá krev. Mm-hmm. Druhé řady. Vy to nesledujete? Nesleduju. Já totiž, pane Juchelko, jak stárnu, tak sleduju čím dál blbější seriály. Ne, to já taky samozřejmě, ale neznamenu tady tento konkrétní seriál, jinak všechny blbé seriály tak znám. Tento je jeden z těch nejblbějších. A já přesto jsem se dodíval na konec první řady. Opravdu, protože já jsem se dodíval na nejblbější seriál na Netflixu, který je. To mi řekněte. Bridgestone. Jo, a to jsem jako... Ale to jsem fakt jako koukal s otevřenou pusou, ale samozřejmě jako ano. Mladá modrá krev, u posledních dvou dílů jsem proplakal čtyři kapesníky, protože mi bylo to dojemné takové, ale pojďme říct, že třeba Koruna je super. Ano. A 9. listopadu, 5. řada premiéra, takže 9. listopadu tady s váma 100% nebudu sedět. Chápete? To budu jako u toho sedět a slzet. No a tady to seriály jsou tam týden po týdnu, ne? Jakože každý týden je nový díl, jako já vím jak kdy, tak a vy fakt jako vydržíte ten týden jakoby zase jako nic a potom zase jako... No já předpokládám, že oni to tam nalijou zaraz, ne? To si myslím, že o takovýchto seriálu rozhodně ne. Že budete týden čekat. Ježiš. No já jsem takom na Apple čekal každý týden na CEO, nebo teďko na nový ten seriál, který má to indické jméno, ale je výborný taky, podle skutečných událostí z 80. let. Vždycky člověk jako se na to dodívá, pak řekne, tak ještě týden. A Jeffa Dahmera jste viděl? Viděl jsem první tři díly. To je ostrý. Jo, pak už jsem to jako jsem od toho upustil, protože vždycky, když mě jako něco pracovně jako nad, jako to tak, já se na to nedodívám. Třeba. Já jsem se na to taky nedodíval, mě se o tom zdálo, totiž. Ne, tyto tři díly byly šílené, samozřejmě. Fakt je to. No ale vidím, že vy jedete tady v těch moderních věcech, v těch technologiích, říkáte na Apple, takže vy jedete Apple TV? Jako Apple. Ano, Apple TV mám. Mám, protože tam mám rád některé seriály, které tam skutečně jako jsou, takže... A vy se na to díváte v angličtině? Ano. A rozumíte tomu? No někdy si pustím české titulky a rozumím, no. Hmm.
Takže vy jste velmi vlastně progresivní muž v tomto. Protože se dívám na seriály v angličtině? Ne, protože upřednostníte vlastně tady ty moderní technologie před tou klasickou terestetickou televizí. No to určitě, to každopádně. Já nemůžu prostě čekat, až bude 20. hodina po zprávách, abych si čekal na jeden díl nějaké detektivky. To bych měl pro vás dobrý tip jeden. Jaký? Na internetu najdete televizi internetovou XTV. Nekecejte. No, xtv.cz. Nějaká novinka? No, to není už novinka. A tam jsou poctivě položené dotazy. Opravdu. Dobře. Ještě hezký slogan. Poctivě položené otázky. Ano, upřímné. No, těším se na příště. Já také moc. Ať moc děkuji za pozvání a všem posluchačům děkuji za to, že to vydrželi s námi. Hezký večer.